Takže čau, vítejte u dnešního videjka. Dnešní videjko bude teda LPS balík 3 a můžeme jít na to. Teď vám ukážu, jak vypadá balík. Tak, balík vypadá nějak takhle, tady má nějakou ťapičku, je teda dost plnej, jak vidíte. A tady píše do videa please, a tady dáš to do videa. A tady máme hezkýho smajlícka, Ježíš! A tady jsem se začmárala a můžeme se pustit do toho. Takže to jdeme teda rozstřihnout. Rozstřihneme to teda asi někde tady. Doufám, že jsem nikde netrefila nějakou věc a jdeme na to. Tak, tady máme nějaký obrázek 2, takže to si ještě necháme. A takhle vidíte, co je vevnitř, ty voho. Tak si vytáhneme ještě tohle a to je dopísek. Jdeme na to. Tak, dopísek vypadá nějak takto. Doufám, že to vidíte a já teda jdu číst. Ahoj, doufám, že se ti balík bude líbit. Přeji ti hodně odběratelů. Jsi vážně dobrá youtuberka. V balíku máš za prvé dopis, za druhé obrázek, za třetí doplňky, za čtvrté LPS, za páté blbost, za šesté je obrázek, za sedmé je LPS a za osmé je LPS. Tak jo, takže tady to byl balík a tady zatím ahoj a doufám, že z toho budeš mít radost. A tady je Ajky, to je cute. Yeah. Takže ti moc děkuji. Já ti moc děkuji. Za druhé tady ten obrázek a má tam neumím kreslit LPS, promiň. Takže tady máme hezký obrázek LPS. Děkuji ti. Tak a tady mám obrázek to je 6. Tak jdeme na 3. Wow. Takže tady máme 3 a jsou to teda doplňky. Tak, tady jsou nějaké doplňky a jsou to teda oblečky, takže ti moc děkuji za vlastně tyto doplňky. Tak, za 4. máme LPS balík. A v tom byl teda takovýhle pejsek z nové edice. Za 5. je tady blbost, jak vidím, takže si jdeme rozbalit. Vypadá to jak kryčka. Ups, pardon. Takže tady je teda tahle 11 a moc ti děkuju. Za 6. tady máme LPS a takovýhle hezkýho smajlíka pro Viktorii Angelovou, takže ti děkuji. Za 7. je tady LPS, LPS. V tom je takovýhle nějaká velryba kouzelná, takže ti děkuji. 8. je tady také LPS. Je to takovýto LPS a jak asi myslím, tak to bude nějaký takovýhle. Takže ne a děkuji, ahoj za balík.